A šipkovaté ho bude, jo? Jo. Takže. Myslivecké slavnosti či hody jsou v plném proudu. Poprvé uspořádali zvěřinové hody také myslivci z mysliveckého sdružení Hubert Hať. Navařili jsme hodně jídel, zhruba 600 jídel z více druhů zvěřiny, srnčí, dančí, nějaký divočák tady je. Děláme všechno pro to, aby lidé byli spokojeni, aby se toto stalo tradičními. Návštěvníci si mohli pochutnat na mnoha specialitách. Zapít je mohli jak pivem, tak i nálkem. Já jsem měla kančí, modré zelí a karlovarský knedlík. Vynikající, to prostě nemělo chybu. Bylo to velmi zajímavé, porce pěkná, takže jsem spokojen. I náš pes se trošičku si zmrznul. Já jsem si dala guláš pro změnu a chutnal mi velice a je to tady příjemné, je to tady moc hezké. My objíždíme všechny zvěřinové hody na Hlučínsku. Myslivci si prostě připravili bohaté občerstvení. Připravena ale byla také střelba ze vzduchovky či tombola, která byla plná zajímavých cen. Na to, že účast začala, nebo tato akce, že začíná ve 12 hodin a v 11 už se tady sjížděli hosté, tak si myslím, že to je dobrá prognoza na další hodiny a vypadá to, že by účast mohla být dobrá. Myslivci by právě díky vysoké účasti chtěli dát zvěřinovým hodům v Hati zelenou a pořádat je každoročně. Z Hati Simona Janíková.